Byl to zaklínač, profesionální zabiják příšer. Neobvyklá smlouva. Zbavit prokletí dceru zdejšího krále. Stačilo s ní strávit noc. Od soumraku do úsvitu. Jenže princezna byla lítá bestie, Striga. Nazdar nerdi, dneska bych se s vámi rád podíval na jedno z nejzajímavějších monster ze světa Zaklínače, a to na Strigu. Toto monstrum můžete znát jak z knih Zaklínače, konkrétně tedy z první knihy Poslední přání, nebo z herního cinematiku, který má i český dubbing a ten běžel vždy při spuštění první zaklínačské hry. A nebo toto monstrum můžete znát i z netflixovské seriálové adaptace knih od Sapkovského. Co je na této příčeře tak zajímavého? To si povíme v následujících pár minutách. Než začneme, poprosil bych vás zvážit odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa a taky nahlédnutí do popisku na Instagramový účet a další stránky. Děkuji. Striga je osoba nebo člověk, který se kvůli prokletí proměňuje na příšeru. Podle dostupných informací se předpokládá, že se muselo jednat o ženu. Je naplněná nenávistí vůči všem živým bytostem a bez zaváhání je sežere. Striga vylézá ven jenom za úplňku, a to na lov, a bojuje s neuvěřitelnou rychlostí a silou. Tato příšera je kuriózní hlavně kvůli tomu, že to není vyloženě druh, ale je to spíš magické stvoření, které vzniká prokletím. Zároveň toto monstrum je obrovské, masivní a svalnaté a má červené vlasy neboli srst a červené oči. O okolnostech a specifikacích kletby, která dělá z žen Strigy, toho víme pramálo. Jediný známý a zdokumentovaný případ Strigy, o kterém jsme slyšeli, byla Ada Bílá. Tento případ byl popsán v první povídce z knihy Zaklínač Poslední přání s prostým názvem Zaklínač. Zároveň je to ten samý případ, který byl v cinematiku první hry a v seriálu Zaklínač od Netflixu. Ada Bílá byla dcera Foltesta krále Temérie, kterou počal se svou vlastní sestrou incestním vztahem. Ada byla prokletá před jejím narozením, potom se narodila jako Striga. Ona i její matka, která nepřežila porod, byli uloženi k odpočinku ve společné hrobce. 7 let Ada rostla uvnitř sarkofágu a nakonec se s ní stalo velké stvoření s predátorským instinktem, které dokázalo ze sarkofágu uniknout a hned poté začala zabít obyvatele pevnosti každý úplněk. Později se Geralt setkává s Foltestem, který si ho najme na zlomení kletby bez toho, aniž by princezně ublížil, protože mu zaklínač řekl, že pokud někdo zabrání Strize, aby se vrátila do rakve před 3 zakokrháními kohouta, pak by byla vyléčena a změnila se v obyčejnou malou dívku. Úkol to je samozřejmě nelehký a dost nebezpečný, ale jestli to měl někdo zvládnout, tak to byl právě Geralt z Rivie. Poté, co se Foltest vydával za vojáka, když se Geralt chtěl sejít s mlynářem, co přežil útok Strigy, dává Geraltovi povolení, že může zabít Adu, pokud zjistí, že je nevyléčitelným případem. Geralt tedy tráví noc ve starém paláci. Foltest se přestěhoval do nového, který neobtěžují útoky Strigy. Během brzké noci se Lord Ostrid, velmož, pokusí podplatit Geralta, aby utekl, protože si přeje, aby Striga přežila, protože by nakonec děsila obyvatele Vizimy a díky tomu by bylo dost jednodušší sehnat jejich podporu. Geralt tuto nabídku však odmítne a srazí Lorda Ostrida, kterého sváže. O půlnoci přeřízne lano a vypustí Ostrida a tím ho použije jako návnadu. Netrvá to dlouho a Striga si ho najde a sežere. Geralt na to bojuje se Strigou a zdráhá použít svůj stříbrný meč. Nejdřív se snaží totiž Strigu vyléčit a taky spoutá svým stříbrným řetězem. Ale z toho se Striga po chvíli uvolní, a to i přesto, že je stříbro silným protikladem monster a magie. Nakonec ji vyděsí, když Geralt použije své znamení, aby promítl nenávist a zlobu ve své vlastní mysli zpátky na ní. Geralt se v noci skryje ve dvojité rakvi, aby počkal na ráno a nedovolil tak Strize spát ve své původním sarkofágu až do 3. zakokrhání kohouta, což by mělo zlomit kletbu. K tomuto Geralt použije i znamení, aby byl sarkofág odolnější. Ráno, když Geralt vyleze z krypty, vidí obyčejnou holčičku, která leží na podlaze. Nakloní se nad ní a vidí příliš pozdě, že má otevřené oči. Pomocí posledních zbytků jejich drápů Striga škrábne Geraltovo hrdlo. Když Geralt sklidňuje Strigu, dívku,
tak uslyší třetí zakokrhání kohouta a nakonec si sváže krk, protože věděl, že brzo omdlí. Samozřejmě tato verze příběhu se částečně liší v seriálu od Netflixu, protože se jedná o adaptaci, ale budeme vycházet z této knižní verze, protože by se mělo jednat o takzvaný Sapkovskýho kánon, ze kterého vychází i hry. V Netflixovském seriálu je to tam trošku jinak pojaté, ale okolnosti jsou víceméně stejné. Poté, co je osoba vyléčena z kletby Strigy, existuje šance, že se jí nepovede plně mentálně zotavit, poněvadž si v sobě ponechá část začarované a poněkud otupělé povahy své předchozí divoké formy Strigy. Existuje však také možnost, která se týká specificky případu Ady, že v osobě nejsou žádné známky lidskosti, protože byla prokletá ještě před narozením, tak se musela učit řeči, správnému chování a dalším věcem. A to v mnohem starším věku, než je u většiny lidí obvyklé. To by bylo tedy asi všechno, co si můžeme říct o tomto speciálním typu monster, které není žádný druh, který přišel z jiného světa, ale je to spíš výplod magie a prokletí. Větší okolnosti bohužel o této zajímavé příšeře nemáme. Pokud jste se divili, že jste třeba na žádnou Strigu během hraní Zaklínače 1, 2 ani 3 nenarazili, tak je to hlavně z toho důvodu, že Striga je dost ojedinělý případ, který se děje velmi, velmi málo často. Nepotkáte je třeba tak často jako ghouly nebo topivce a další monstra, které na vás mohou číhat prakticky na každém rohu. To by bylo tedy úplně všechno, co vám můžu říct k tomuto videu. Děkuju za sledování, nezapomeňte dát like, kouknout do popisku videa, taky odběr, ať vám neutečou nejnovější videa. A nakonec děkuju mým úžasným patronům, kteří mě podporují, mají nějaký speciální content díky tomu a já zase můžu díky nim více streamovat, dělat tyhle videa a více se tomu věnovat. Takže pokud se k ním chcete přidat, dole máte Patreon a členství. Jinak děkuju všem ostatním, že jste video dokoukali až sem. Pokud mi chcete dát najevo, že jste ho dokoukali až sem, napište do komentářů hashtag Strigy jsou nebezpečné. To by bylo teda všechno a mějte se. Vidíme se někdy příště. Zdar.